OK, poslední setup tour vyšel před měsícem. To musíme napravit. Jdeme na to, lidi. Setup tour 2024. Lidi, tohle je můj setup pro rok 2024. Možná si všimnete, že se mi tady pár věcí změnilo, ale my si je dneska ukážeme a jdeme na to. Lidi, máme tady první stoličku, nevím teda od jaký značky, ale už je taky stará. Docela ta stolička, protože jak vidíte, tak se mi tady trhá, potom tam jde, že se mi trhá. Potom tady mám volant, ten už taky všichni znáte, to je Logitech G29 a tamhle jsou pedály a tamhle za tím mikrofonem je řadička. Jak k tomu mikrofonu se také dostanu. Tak, potom nemám klávesnici s oranžovýma spínačema. Je to Niceboy Oryx, jak už vidíte. A tamhle mám myš, Glorious model O-. Tady mám různý rozstrojky na USBčka, aby to nemuselo mít všechno v počítači. Potom tady mám repráky, ale ty repráky moc nepoužívám, protože ty slouží většinou jenom k tomu, aby tam takhle si napojil sluchátka. A sluchátka mám teda od GX Strass. Jsou dobrý, i když jsem je už tady lámou, protože mi párkrát spadly, ale pohoda. Potom tady mám mikrofon, to je taková novinka. Je to mikrofon na rameni, je to Fifin T669. A jo, je to takhle na rameni, můžete si to klidně zvednout, když chcete, a můžete takhle u toho stát. Třeba se mi to vyplácí, když třeba dělám video o youtuberech, takhle u toho stojím a mluvím do mikrofonu. A jo, my to takhle dáme dolů. Tak, potom nemám monitory. To je monitor od Samsungu, 71 Hz. Co to je monitor od toho HP, jak jsem vám říkal minule, tak to je taky 71 Hz. A tuto je webkamera, když chci natáčet handcam, tak aby mohl. Potom nemám krabičku od tý Glorious model O-. A mám tady stojánek, kdybych chtěl, tak klidně můžu vzít ten stojánek a místo toho ramena tam můžu dát takhle stojánek, ale zatím to asi já nebudu. Tady mám potom lampičku a světýlka, těch se nedivte, tady mám vystavění jen tak. Tady mám potom nějaký ledky, nevím od čeho jsou. Nedivte se těch kabelů, jo? Já už jsem se to snažil spravit tady, tady už to mám, ale tady ještě ne. Takže tady na to budu kupovat krabičku v budoucnu. Je to počítač od Aceru a je to GTX 1660 Ti a má to i 5 proces. Potom tady mám krabičku od mikrofonu, to vlastně přišlo celý. Nahoře mám potom nějaký věci, co tam neviděli, tam mám tu virtuální realitu a tady mám nějakýho ducha a robota. Tam mám jen tak vystavění. Potom nemám nějaký obraz a nějaký přívěšky. Tuto voní a to bo to taky by měla vonět, je to taková voňovka nějaká. A jo, a zatím čau.